Well, I don't do any of those. Já to nedělám. I don't know how well this comes across in the Czech language, but I'm going to use the phrase entertainment evangelism. V češtině bychom mohli říct, že to je zábavná evangelizace. Is that okay? That's a phrase that would be understood. I've written 2 books on this subject. Napsal jsem 2 knihy na tento námět. Really on the subject of the use of music in evangelism, or music in the church. Vlastně o používání hudby v evangelizaci i používání hudby v církvi. And the second one is called Can We Rock the Gospel? A druhá kniha se jmenuje Rock a Evangelium. Slyšíte to, že Rock a Evangelium. It was co-written with a man called Dan Lucarini. Spoluautorem je Dan Lucarini. An American with a long experience in musical evangelism and music within the church. Bratr s dlouholetou zkušeností hudby v evangelizaci. And he was a worship leader in a church and so forth. Dlouho byl ve vedení chvál. So he knows a lot about the musical side of things. Takže ví hodně o té hudební stránce. And I've worked with him on this particular book. Takže spolu jsme na tom pracovali. Now, let me put it to you this way. Takže já bych to podal následovně. There is nothing entertaining in the doctrine of the divinity of Christ. Nic zábavného není na doktríně ohledně božství There was Krista. nothing entertaining in his conception. Nic zábavného není na jeho početí. And his life wasn't an entertainment. A jeho život nebyl zábavou. And there was nothing entertaining in his miracles. Nic zábavného nebylo na jeho And there zázracích. was nothing entertaining in his crucifixion. Nic zábavného nebylo na jeho And his ukřižování. resurrection wasn't much of an entertainment either. Ani jeho vzkříšení nebylo And there was zábavné. nothing entertaining in his ascension into heaven. Ani jeho vystoupení na nebesa nebylo And I zábavné. promise you there will be nothing very entertaining about the second coming. A můžu vám slíbit, že nebude nic zábavného ani na So jeho here is my příchodu problem. druhém. A teď je ten problém. If these are the essentials of the gospel, Jestliže to jsou ty základy evangelia, how can we present them as entertainment? jak je můžeme vlastně předkládat jako si zábavu? And by entertainment I mean let's do something to get people amused. A zábavou míním, udělejme něco, co lidi And then pobaví. when we've got them listening to us, A když nám začnou naslouchat, then we hit them with the gospel. pak jim dáme evangelium. And you know what the first part of the gospel is? A víte, co je první části You're evangelia? on your way to hell. Vy jste na cestě do Now pekla. that's entertaining. To je zábavné, co? Imagine a doctor Tak si představte and he lékaře, sees a patient který přijme pacienta and he comes to this conclusion. a přijde k následujícímu závěru. This patient has a very serious illness. Tento pacient je vážně nemocný. As a matter of fact, I think it's going to kill him. Myslím si, že zemře. How in the world do I tell him? Jak mu to mám říci? I'm 62 years old. Je mi 62, My patient is 31. mému pacientovi je 30 And I've got to be able to speak their language. a musím mu to říct jeho způsobem. So he says, could you sit there for a few minutes? Mohli byste si na chvilku So sednout? the doctor goes out into the hospital. A lékař vyjde z He says, té could you nemocnice. find 5 young nurses for me Mohli byste mi najít 5 mladých sestřiček and a few guitars a pár kytar and a drummer, a bubeníka and could you bring them in a přiveďte je and let me write some words a já napíšu nějaká slova, that describe this sickness. které popisují tu nemoc. And then I want them to rehearse for a few minutes Chvilku si to nacvičí and then come in and sing to this young man. a pak přijdou a zaspívají mu to. Because I'll be speaking in his language. Protože tím mu to sdělíme jeho I know jazykem. he loves this stuff. Vím, že takhle se mu to And líbí. so he'll listen to it. A tak on to bude And tomu then bude he'll naslouchat. understand it. A pak to pochopí. But if I say to him, Pokud mu ale řeknu, I've got some news for you. mám pro vás zprávu. You are seriously ill. Jste vážně nemocen, And if nothing is done, this is going to kill you. pokud si nic neudělá, zemřete. But there is a solution. Ale je určité řešení. And if you follow my directions, you will live. Pokud se tím budete řídit, budete žít. Now, I want to ask you, which do you think would be the better doctor? A který z těch lékařů by byl lepší? I tell you this. Řeknu vám I wouldn't toho. want the first doctor. Toho prvního bych nechtěl. I want to go somewhere else. Šel bych někam jinam. Now, what is there a place for music in the church? Má své místo hudba v církvi? Well, of course there is. Samozřejmě, že ano. There's going to be singing in heaven. Vždyť přece budeme zpívat v And it's going to nebesích. be in English. A bude to v angličtině. Now, some of you are a bit
unorthodox here. Někteří z vás jste tu And trošku you think- neortodoxní. And you think it's going to be in Czech. A vy si myslíte, že to bude česky. But there we are, you will learn. Ale vy se to naučíte. Music is a gift from God, Hudba je darem od and Boha we should use it to his glory. a máme ji používat And I k jeho believe we slávě. can do so. A domnívám se, že to můžeme There have udělat. been wonderful hymns written. Byly napsány There úžasné are wonderful chvály, songs being written today úžasné chvály, které se píší i dnes that are God glorifying in their language. a které chválí Boha v jeho And there hudbě. has been music written. A byla napsána úžasná hudba. And there is music written today A i dnes se píše úžasná that I hudba. believe can be used to the glory of God O čem jsem přesvědčen, že může být přesvědčen použitek Boží slávě. and can help us to worship God. A může nám pomoci k uctívání Boha. But let us beware of thinking that we can present the gospel in such a way that it will have people amused and entertained, and then we can tell them the whole story. Ale střesme se před myšlením, že bychom mohli lidi nějak bavit a pak jim říct ten příběh. The message is more serious than that, To poselství je mnohem závažnější and než their to. need is more serious than A that. jejich potřeba je mnohem závažnější. Ale just chime in, that's the first time. Já jsem si, protože jsem muzikant, tak jsem hodně si studoval o hudbě a udělal jsem zajímavý objev. Celá staletí byla hudba používána primárně k uctívání Boha. A hudba jako zábavní průmysl je relativně novodobý výdobytek.